říká, že porod je pro matku i dítě překročením řeky. Neboť každou chvíli může pro jednoho z nich znamenat smrt. Denně zde při porodu zemře 5 žen a každé 10. dítě se zde nedožije svých 5. narozenin. Hlavním důvodem je špatná zdravotnická péče, nedostatečná výživa a fakt, že více než polovina žen rodí doma za asistence porodní banky. Celý zdravotnický systém v Kambodži byl zničen za vlády komunistického režimu rudých kmérů a bylo třeba jej celý obnovit. Ve městech se to podařilo poměrně rychle, ale na lidi, žijící na vesnicích, se poněkud zapomnělo. Jednou z organizací, která se v Kambodži snaží snížit vysokou mateřskou a dětskou úmrtnost, je společnost Člověk v tísni. Když jsme zde začínali pracovat, většina zdravotních středisek na venkově neměla přístup k vodě či elektřině a nástroje museli sterilizovat ve starých hrncích nad ohněm. Pomáháme 42 zdravotním střediskům, které jsme vybavili zdravotnickým materiálem, porodnickými nástroji, napojili jsme je na vodu a pomocí solárních panelů jsme jim poskytli zdroj elektřiny, takže zde maminky mohou rodit bezpečně i v noci. Je třeba školit odborné porodní asistentky tak, aby uměly odrodit bezpečně. Za poslední rok jsme proto vyškolili více než 90 asistentek v moderních metodách porodní péče. Tyto porodní asistentky však nepracují jen ve středisku, ale za matkami jíždějí i přímo do terénu, aby je vzděli. So after the mother deliver the baby at the health center, people in need give this present to the mother, all mother. This present we have one towel, one piece of soap, and the disinfection. Pomáhat kambodžským maminkám a dětem můžeme i díky tomu, že si lidé v České republice zakoupí darovací certifikát bezpečný porod. Pokud se rozhodnete pro tento dárek, pomůžete vybavit zdravotní centra a dáte dalším maminkám naději, že porodí bezpečně.